Přátelé boží, nedávno jsem měl příležitost namalovat takový menší obraz zobrazující Ježíše usměvavého od ucha k uchu. To nás může vést ke zamyšlení, jestli Ježíš měl lidské emoce, jestli se smál, plakal, byl smutný nebo byl rozhořčený. V Novém zákoně máme spoustu pasáží, které mluví o Ježíšových emocích. Ježíš rozhořčeně vyhání kupce z chrámu, pláče nad smrtí svého přítele Lazara, cítil tedy smutek, nebo měl strach před svou smrtí v Getsemanské zahradě. Ježíš ale znal i údiv, když se podivoval třeba nad vírou některých lidí. Musel znát i radost. 100% po zmrtvých vstání byl naplněn dokonalou radostí, ale už před svou smrtí na kříži snad musel být radostným člověkem, jinak by za ním takové zástupy nešly. Je potřeba pochopit, že emoce samy o sobě jsou neutrální. Emoce mají i zvířata, ale člověk má oproti nim něco navíc, co má používat, a to je jeho lidský rozum. Všechny emoce by tedy měly být řízené rozumem, který nějakým způsobem ovládá tyto emoce skrze cnosti. A proto i hněv může být dobrý, pokud je řízen rozumem. I strach ze smrti je dobrý, pokud je řízen rozumem, protože nás ochraňuje před tím, abychom se nevrhali zbytečně do nebezpečných situací, abychom třeba neskákali ze skály a podobně. Proto ani když Ježíš třeba vyhání ty kupce z chrámu, tak není potřeba se vyhýbat tomu, že bychom říkali, že Ježíš se nehněval. Myslím si, že je to zbytečně přitažené za vlasy. Opravdu Ježíš byl člověkem a Ježíš pociťoval i hněv. Ten spravedlivý hněv, který měl v chrámě, tak si myslím, že byl zcela řízen rozumem a proto to nebylo nějakým vyběhnutím z pravidel božího chování, bych řekl. Bohužel i v dnešní době spousta teologů a kněží má jakousi potřebu upírat Ježíšovi emoce, jako by to bylo něco nevhodného pro Boha. Mně to přijde jako upírání pravého lidství Ježíši Kristu. Vychází to podle mě ze špatné antropologie a špatného chápání emocí v životě člověka. Pokud používáme náš rozum a korigujeme jim naše emoce, tak tyto emoce se stávají dobrým nástrojem našeho jednání. Ještě jednou podotýkám, že emoce sami o sobě jsou morálně neutrální a třeba ten hněv, který vidíme i u Ježíše, tak není nějakým synonymem pro hřích. To vůbec ne. Máme i některé pasáže, které nám ukazují Ježíše trošku s takovým humorným aspektem. Jsou to například ty verše ohledně sporu o daň císaři, anebo třeba ten rozhovor se Samaritánkou, který máme v Janově evangeliu. Křesťanství není stoicismem, kdybychom museli umírňovat a korigovat pořád a potlačovat naše emoce. Zároveň máme nějakou úlohu od Boha, kdy máme naše emoce řídit rozumem. A proto není potřeba upírat Kristu emoce. Jeho emoce byly vždycky v souladu s Boží vůlí. Vždycky byly korigovány rozumem. Odebrat Kristu emoce v tom jeho lidství by podle mě znamenalo popřít jeho vtělení, popřít jeho pravé člověčenství a tedy popřít pravou podstatu křesťanství, že Bůh se vtělil. A proto nebojte se emocí a usmívejte se jako Ježíš. Yeah, I'm always to see.